na medicíně nám řekli, že ztrátu ICRT nahlásili stejný Al Capone. Studuje bakaláře, program základy toxikologie a adiktologie. Studium závislosti má pašváč pro docela blízko, ne? To, že někdo studuje závislosti, ještě neznamená, že chce on závislý. To je pravda, ale pokud je to jen zapadlička pašeráku, tak tam je každý odborník dobrý. Na to, že by to byla nějaká organizovaná skupina, nic neukazuje. Nicméně v půlky, ale kokainu, to je kolik? Mrdo. To je slušný balík. Hele, kdo mě to kouše tady vzadu furt? Chtěl malinu, aby to tělo zašilo a nakonec je zaučil. Víš. Ale, dojďte pro toho Capona, jo? Dojedu ti. Pro Al Capona. Dobrý den, kapitán Čermák, kriminální policie. Vy jste pan Michal Capone? Ano, to jsem. Co potřebujete? Musím vás požádat, abyste jel stát. Já? Ano, vy. Chutně jsem na sebe a pojde. Běž, Eni, já nevidím. Ty máš. Boj. Aspoň jsem zavzpomínal na to, jaký to bylo, když jsem byl mladý, zdravý, sportovej. Když jsem nechal tady starosti. Vypadám hrozně. Jo, jo. Ne, promiň, nevypadáš úplně. Já to, že je ráno, je to promiň. Ano, dáte. Nic tady je. Tady. Nechceš.